Podjezd Via Lišbice je od tohoto týdne otevřený. Stavební firma jej dokončila o 4 měsíce dříve, než bylo plánováno. Po několika měsíční rekonstrukci byl na nové adrese slavnostně otevřen nízkoprahový klub Bunkr. 14 nejlepších zpěváků postoupilo do letošního finále pěvecké soutěže Zlatá loutna. Dobrý den, vítejte u zpráv z našeho města. Na pondělí 18. listopadu několik let čekali všichni, kteří chodí a jezdí z Lišbic do lokality Zatratí. Slavnostně spuštěn byl pro plný provoz podjezd Via Lišbice. Po 9 letech příprav, stavebních prací i omezeních pro motoristy i pěší se záměr Třinecké radnice naplnil a podjezd spojil část Lišbic za kolejemi s náměstím TGM. Je to dobrý, výhodné, no, je to blízko, nahradí to hodně městskou dopravu, takže je to výhodné. No tak je to super, jako pro ty lidi, kteří bydlí za kolejema, tak jako pro něj to je velká výhoda. Paráda to bude, no. Nebo je už. Dnešním dnem nebo v podstatě už otevřením té zastávky významně přispěl k propojení centra města. Občanům se zlepšila dopravní obslužnost. I kraj v podstatě, musím říct, dneska vyřešil jednu z důležitých investic do dopravní infrastruktury. Kdyby nebyla Via Lišbice, tak tady nemůže být ani zastávka. Takže nejtěžší na celém tom dění bylo to všechny 4 stavby sladit. Lišily se jednak finančními prostředky, jednak se lišily investory, jednak zhotoviteli. No ale dobré dílo se podařilo a dneska už začne sloužit Via Lišbice i zastávka v plné parádě. Stavba podjezdu Via Lišbice přišla na 130 milionů korun a jejím investorem je Moravskoslezský kraj. Tady jsem tady byl před zahájením stavby před lednem 2012, tak samozřejmě dneska ten prostor se významně změnil a je dobře, že se změnilo k lepšímu. A to zejména pro bezpečnost našich spoluobčanů tady v Třinecku a vůbec dopravní obslužnost mezi centrem a Cestnou, čili já jsem s tím dílem, myslím si, velmi spokojen. Město Třinec zainvestovalo do přilehlého parkoviště a mobiliáře, který zahrnuje například stojan na kola, lavičky nebo sedátka barevně korespondující se skleněnou kyticí na kruhovém objezdu. Město se už dříve 1 milionem podílelo na železniční zastávce, která funguje od června tohoto roku a je cestujícími velmi využívaná. To také potvrdil generální ředitel Českých drah, který přijel do Třince na slavnostní otevření podjezdu. Když jsme tu zastávku otevřeli, ani jsme nepočítali s tím, že to bude výdejná jízdenek, ale už první 2 měsíce nebo první měsíce ukázalo, že tady jsou tržby přes 250 tisíc korun a to nás přimělo k tomu, že jsme zase po dohodě s městem a s paní starostkou otevřeli novou výdejnu jízdenek, aby si lidé mohli kupovat nejen ty jízdenky pro jednotlivou jízdu, ale ty předplatní už předem v důstojném prostředí a chtěl bych říci, že bychom si moc přáli, abychom takovou spolupráci s městem a s lidmi, kteří se kolem něj točí, měli i jinde v republice, protože Třinec je úžasným příkladem, že když se najdou dobří a schopní lidé, tak jde všechno mnohem lépe a pro nás je ctí s někým takovým spolupracovat. A spolupráce města Třince a Českých drah bude pokračovat při stavbě přestupního terminálu a rekonstrukci vlakového nádraží. Společnými silami chceme dosáhnout to, aby na jaře příštího roku se už začalo rekonstruovat a v roce 2015 bylo naše nádraží takové, že se nebudeme za něho stydět, ale že budeme na něho pyšní. V minulém týdnu byly v Ostravě vyhlášeny výsledky průzkumu týdeníku Ekonom Město pro biznis. Ten ve 205 obcích s rozšířenou působností hodnotí více než 40 nejrůznějších kritérií. V Moravskoslezském kraji skončil Třinec na 7. místě. Nejlepší hodnocení v kraji jsme získali v e-ratingu, což je ukazatel hospodaření města. V průzkumu Město pro biznis hodnotí týdeník Ekonom 42 kritérií ve 2 kategoriích – podnikatelské prostředí a přístup veřejné správy. Třinec skončil 7. z 22 měst v kraji. Na prvních místech byly Odry, Nový Jičín, Hlučín nebo Opava. První místo získal Třinec za postup v e-ratingu, který hodnotí ekonomickou stabilitu města. Od roku 2009 vykazuje hodnocení města vzestupný trend. V roce 2012 dosáhl Třinec hodnocení B+, téměř bez rizika. To znamená, že Třinec nejlépe hospodaří v kraji. Co to pro nás znamená, zvláště při blížícím se schvalování rozpočtu, myslím, že to bude dobrý argument a že se i snáze bude rozpočet pro rok 2014 města Třince schvalovat. Už jen měsíc mají na výměnu řidičského průkazu řidiči, kteří vlastní průkaz vydaný v rozmezí od 1. ledna 2001 do 30. dubna 2004. Podrobnosti přináší kolegyně Tereza.
souvislosti s novelou zákona jsou držitelé řidičských průkazů s datem vydání od 1. ledna 2001 do 30. dubna roku 2004 povinni si je vyměnit do konce tohoto roku. Do konce letošního roku by mělo výměnu řidičských průkazů provést ještě 1339 řidičů. Mohou tak učinit na agendě odboru dopravy. Úřední hodiny jsou stanoveny v pondělí a ve středu od 8 do 17 hodin a v úterý od 8 do 13 hodin. Sebou je třeba přinést občanský průkaz, stávající řidičský průkaz a jednu fotografii. Na místě je nutné vyplnit formulář. Povinná výměna těchto řidičských průkazů je zdarma. Pokud by se tam měnily nějaké údaje, tak se platí poplatek 50 korun. Průkazy je možné si vyměnit v přízemí městského úřadu v kanceláři číslo 151. Výměna trvá 20 dnů. Třinecký bunkr je od listopadu na nové adrese. Z dlouholeté základny v budově městské knihovny se přestěhoval na Jablunkovskou ulici. Sídlo bunkru bylo dlouhá léta v budově městské knihovny na Lidické ulici. Její rekonstrukce však vedla k tomu, že se toto občanské sdružení věnující se dětem a mládeži muselo vystěhovat a fungovat v prostorech na Sosně. Tamní lokalita ale nevyhovovala základnímu principu organizace, kterým je kromě nízkoprahovosti i dobrá dostupnost v centru města. Tyto podmínky naopak splňuje nově rekonstruované sídlo bunkru, které je od listopadu na adrese Jablunkovská 7. Náročně to bylo z toho důvodu, jelikož jsme museli splnit hodně norm, jak odhlučnit tyto prostory, tak zřídit nové sociální zařízení přes elektřinu, přes topení, vodu, takže byla to kompletní rekonstrukce, která vlastně trvala od května do září vlastně. Naši klienti byli vlastně po celou tu dobu provazení sociálníma pracovníkama a připravovali na to, že už budeme v rekonstruovaných prostorech, kde jsme jim říkali, kde jsme, taky jsme tady s něma byli se podívat a stříhali jsme tady už metr ve vyloze, kdy tady budeme. A teď si vlastně zvykají, protože jsme už od 26. října pro ně tady otevření. Na terase se denní návštěvnost bunkru pohybovala kolem 20 lidí. V nových prostorech je počet klientů menší, ovšem postupně se zvyšuje. Začínají se vracet klienti, které jsme po cestě ztratili, pro které byl to vyšší prach toho, aby se dostali na tu Sosnu, takže se vracejí tady, objevují se tady noví klienti. I ti, co s náma byli na Sosně, takže máme z toho velmi dobrý pocit a doufáme, že to bude i tak nadále. Nové prostory získala organizace k narozeninám. Bunkr totiž letos slaví 10 let, během kterých se jeho pole působnosti neustále rozšiřovalo. Aktuálně je bunkr aktivní hned v třech základních oblastech. Jedna jsou odborné sociální služby, které spadají pod zákon o sociálních službách. Potom to jsou nějaké aktivity odborné pro podporu rodin, služby pro pěstouny a pro rodiny v tísni. A pak je velká oblast různých volnočasových a takových kreativních aktivit, kde jsou právě ti studenti, hřiště, kapely, komunitní centrum Borek, nějaké výjezdy, výlety, takže asi tři takové oblasti, odborné a volnočasové. V dnešní době se už asi těžko dá říct, jestli jsme hlavně ti provozovatelé sociální služby nebo volnočasové, asi to už má všechno svou roli. Bunkr funguje 3 dny v týdnu, v pondělí, ve středu a ve čtvrtek od 3 do 7 hodin odpoledne. Se začátkem letošní hokejové sezóny nabídl Třinecký klub místním i okolním školám možnost vyzkoušet si bruslení v hokejové hale. Do pilotního projektu se zapojilo 7 školských zařízení. Jaké to je mít na nohou brusle a jak obtížné je udržet se vzpřímeně na ledě, si mohou vyzkoušet předškoláci i žáci základních škol od 1. do 3. třídy. A to díky projektu Třineckého hokejového klubu. Teď jsme využili situace, že hala Stars se bude předělávat, školy neměly nabídku plavání a tak jsme se rozhodli, že je ten pravý čas těm školám to bruslení nabídnout nějaký ten sport, tu pohybovou aktivitu, aby měli prostě nějakou zábavu. Radovánek na ledě si děti užívají už od září. Každá škola má k dispozici 6 lekcí, které vedou zkušení hokejoví trenéři. Děcka jsou nadšené, dělají obrovské pokroky, protože poprvé, když přišli ten první týdny, to jsme se fakt s prohnutím nadřeli, protože to pořád jsme zvedali, pořád to a teďka vidíte, oni jezdí sami a děti se strašně rychle učí. Chtěl bys být hokejista? Jo. A proč? Protože já jsem byl flajel. Komu fandíš? Jakému hokeji? Červenému. Červenému, takže Třinci? Jo.
Dobré je na tom, že dostaneš jako goly a vyhráváš 3-0 nebo 4 a tak. Ty bys chtěla hrát hokej? No brankář bych jenom chtěla být, jenže mamka řekla, že jsem jenom na krasu. Cílem bruslení na ledě pro nejmenší není nábor nových členů. Jde o to seznámit děti s další zajímavou pohybovou aktivitou. Není ovšem vyloučeno, že se z těchto bruslařských začátečníků v budoucnu nestanou hokejové hvězdy. Kdy je tedy pro děti, které to s hokejem myslí vážně, ideální čas začít? Já si myslím, že ten nejhodnější čas je mezi 5. a 6. rokem, že to úplně stačí. No, že třeba tady vidíte ty 4leté, 3leté, ale to si spíš myslím, že lepší nějakou všeobecnou takovou pohybovou průpravu, gymnastiku, že ten hokej je přeci jenom náročný na koordinaci pohybu a je ten 5., 6. rok je úplně ideální. A já trénuji 3., 4. třídu, máme tam kluky, kteří začali třeba loni a udělali takový skok, že se těm klukům, kteří to hrajou třeba 4 roky, úplně vyrovnali nebo je dohánějí, ale ten ideál je ta 1. třída. Lekce bruslení mají školy zdarma, klub hradí dopravu i potřebné vybavení. Projekt skončí v prosinci, už teď ale klub jedná s dalšími školami o stejné spolupráci i v příštím roce. S blížícími se svátky začíná období nakupování dárků. Kulturní dům Trisia proto připravil speciální vánoční dárkové balení na zakoupené vstupenky. Vstupenka na kulturní událost jako dárek pod stromeček jistě potěší nejen milovníky divadla a hudby. Trisia si pro ty, kteří chtějí tímto způsobem obdarovat své blízké, připravila drobnou pozornost ve formě dárkového balení. Stačí si v pokladně zakoupit vstupenky na požadované akce a pokladní sdělit, že se jedná o vánoční dárek. Vstupenky tak dostanete ve vánočním modrém balení s možností vepsání věnování. Vybrat vhodný vánoční dárek nebude obtížné. Kulturní nabídka Trisie je totiž velice pestrá. Hned v lednu máme prší, kde budou hrát bratři Rodenovi a paní Krauzová. Potom máme Dardu. Darda je v Praze úplně vyprodaná. Máme i takové ohlasy, že někteří z Prahy si budou kupovat vstupenky u nás a zároveň tady navštíví u toho své rodiny. Potom budeme mít krásný koncert galantních mužů v cylindru čtyřtetu a nebo v dubnu pana Horáčka. Pár volných vstupenek máme ještě na divadlo Járy Cimrmana. A pro milovníky hudby jsme připravili krásný koncert Janáčkovy filharmonie anebo pana Felixe Slováčka. Po 2 letech uspořádala Základní umělecká škola v Třinci další ročník soutěže zpěváků Zlatá loutna. Její finále se uskutečnilo v sobotu 9. listopadu. Z Polska, České republiky a Slovenska se letos do 1. kola Zlaté loutny přihlásilo 100 zpěváků. Do finále jich pak postoupilo 14 nejlepších. Ta stovka třeba nezní až tak nějak jakoby, možná jako velké číslo, ale když si uvědomíme, že to jsou opravdu už v tom 1. kole naprosto skvělí zpěváci, protože do téhle soutěže posílají školy, umělecké školy, konzervatoře, školy popového zpěvu a tak dále a tak dále. Takže už v tom 1. kole, když si opravdu ten žák dává práci, nebo učitel dává práci s tím žákem, s tou nahrávkou, tak tam už byly ty nahrávky výborné a já říkám, že to je asi jediná soutěž, kde v uvozovkách žádná hvězdná pěchota není. A o tom se mohli přesvědčit diváci finálového odpoledne. Skvělí byli prostě všichni. Každý ze 14 zpěváků ve 2 věkových kategoriích dostal šanci zaspívat před porotou jednu píseň. Třineckých zpěvaček se do finále 1. kategorie probojovala Magdalena Vaňa s písní Učiš srdce. Další třinečák Štefan Pecha zaspíval Freedom od George Michaela. A jak se ti zpívalo? Suprově, v finále bylo úžasné. Jaká je tady konkurence mezi zpěváky? Ona je velká, ale já to tak neberu, protože to jsou kamarádi a já mám rád. Červoné máte, zelená louka, na žence.
V druhé kategorii finále Zlaté lutny se utkala sedmička starších zpěváků. Velkou nadějí se stala nominace Noemi Bocek, která reprezentovala třineckou Zušku. Tak pocit mám celkem dobrý, hlavně už se mi ulevilo, že to je za náma, protože to čekání je asi nejhorší, když jsme tady byli od rána a tak je to takový zlouhavý, takže jsem ráda, že to je za mnou. I na letošní Zlaté lutně neměla odborná porota jednoduchou práci. Tak ono je to vždycky těžké posuzovat zpěváky podle jediné skladby, protože je člověk ovlivněný spoustou faktorů. Jeden z těch faktorů je výběr písně, protože každý má své osobní preference. Jedna píseň se mi líbí, jedna se mi nelíbí, jednu vůbec neznám. Takže je to těžké a navíc si myslím, že ta úroveň zpěváků je velmi vysoká. Dneska večer jsme slyšeli opravdu úžasné zpěváky a je na tom hloupé to, že jsme na soutěži a musíme vybrat toho nejlepšího, protože každý zpěvák byl jiný a každý byl v něčem nejlepší. Nicméně jako nejlepší nemohla porota označit všechny a tak se na pomyslnou bednu postavili jen někteří. Nejdříve byla vyhlášena první kategorie, třetí místo v ní získala zpěvačka z Havířova, Adina Večeřová. Druhá skončila zpěvačka z Letohradu Veronika Mertlová. Vítězkou první kategorie Zlaté lutny 2013 se stala zpěvačka navštěvující Třineckou základní uměleckou školu Magdalena Vaňa. Porota udělila také dvě zvláštní ceny. První z nich získala Magdalena Kubovič, jedna z nejmladších zpěvaček na soutěži Zlatá loutna. Druhou zvláštní cenu poroty získal jediný muž, který se probojoval do finále loutny, Štefan Pecha. Cenu diváků si tentokrát odnesla třinecká Noemi Bocek. Poté už přišla na řadu druhá kategorie starších zpěváků. Třetí místo v ní získala Karolina Vrbová z Havířova. Pomyslné stříbro si odnesla Paulina Bělarčik z Rabi Ryžnej v Polsku. Vítězkou druhé kategorie Zlaté loutny 2013 se stala Noemi Bocek, reprezentující Třineckou základní uměleckou školu. Pokud byste si chtěli vítězku Zlaté loutny Noemi Bocek poslechnout naživo, přijměte její pozvání na vánoční koncert. 24. prosince, je to asi v 10 hodin v Těšíně v kostele, je to vánoční koncert, takže srdečně všichni zvu. A
protože kvalitní hudby v podání špičkových zpěváků není nikdy dost, na celý finálový gala koncert Zlaté Loutny se můžete těšit i vy. Uvidíte jej o Vánocích na tomto programu. 30. listopad bude v kině Kosmos patřit dětem. V sobotu se tam totiž bude konat Den pro dětskou knihu, pořádaný městskou knihovnou. Na programu jsou už od 10 hodin ráno nejrůznější zábavné aktivity pro děti, doplněné čtením nebo soutěží ve vyprávění pohádky. Třinecké železárny vyhlásily soutěž pro talenty v oblasti IT. Soutěž zahrnuje dva úkoly. Odpověď na otázku, co chybí na webu třineckých železáren, nebo co by se měl změnit, a vytvoření počítačového programu na jakékoliv téma, který může řídit automatizované procesy. Soutěž je určena pro studenty základních, středních a vysokých škol v regionu nebo jejich týmy. Uzavírka soutěže je 6. prosince a její vítěz získá 25 000 korun ve formě vzdělávacího bonusu. Do soutěže je možné se přihlásit na útvaru personální práce a odměňování třineckých železáren, telefon 558 535 076 nebo prostřednictvím e-mailu dana.petrasova@trz.cz. To je ze společenské části vše. Přeji vám hezký den.